teď kousíček od chalupy Leony Machalkovy, kterou se pokusíme načapat. Pak je tu mám s sebou, to mám v ponorce. Tamhle už vidím syna, tak myslím, že za chvíli někde vylekáme i Leonu. Co tady děláš? My jsme tě přijeli tak jako překvapit. A já už jsem si právě došel trochu na záchod, ale to nevadí. My jsme ti přivezli takovou tu maketu. No a kde ji máš? Já ji mám dole v ponorce. Když vydržíš vteřinu, tak já ji donesu, jo? A je to tady. Mám to tady. Kdybys byla tak hodná. To je maketa. OK, díky. Ještě nesmíme zapomenout mě ve vodě. Já to mám ty ploutvičky. Jdu na to. Kdo to je? To je Whoopi Goldberg, sestra v akci. Tak co, tak jsi nadšená z Whoopi Goldberg? Já ti ukážu, jak jsem nadšená, kamaráde. Jo. To je to dobrý. Leonka už nám jenom předvede, jak je nadšená. Trefa. Nejvyšší čas vrátit se asi spát. Get up off of that thing. Just try to leave too precious thing. Na ní je všechno hezký, jako. Srandovní. Tak a nebere se vážně tolik a nemá problém s tím prostě jakože úplně se utrhnout z řetězu. Ale musíš to udělat ještě tak, aby se nevypadalo, že jsi na to připravená. To znamená, get up! Ano. Ten brown přesně. To get up můžeš si udělat i v oktávu vejš, můžeš to zařvat v nějakým feelenu, nemusíš furt tarata. Au, get up off of that thing! Wow! A furt, when the furt, get up, get out of that thing! Více videí zdarma na novaplus.cz.